Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zec s dalším videem ze série Doktor Zec zkouší, ve které si představíme, spíš se podíváme na jednu hru, kterou jsem ještě nehrál, o který v podstatě vůbec nic nevím, a v prvních 15-20 minutách tak nějak zhodnotíme, jestli ta hra stojí za to nebo ne, jestli má cenu jí hrát dál, protože přece jenom s tím množstvím her, které se na nás valí, není v našich silách se jak si každou hrou zaobírat nějak dlouze. Když tu máte velké tituly jako Metal Gear Solid a GTA 5, tak pak hold na tyhle ty menší a rozhodně méně známé tituly. Nezbývá tolik času, takže se pojďme podívat, jestli třeba zrovna tato hra by neměla uniknout vaší pozornosti. A toto hrou je Putrefaction. A co, to je další věc, kterou přidáme do této série. V podstatě se podíváme na Steam, protože že na Steamu máte stránku té hry, tam se dozvíte, jak vypadá, máte tam video, obrázek, kolik stojí a hlavně tam máte takový krátký popisek, o čemže ta hra je. A Putrefaction je střílečka z pohledu z první osoby s hororovými elementy, spoustou nepřátel zbraní a ta hra je inspirovaná, nebo těžce inspirovaná oldschoolovými starými střílečkami od společnosti jako 3D Realms a ID Software, takže od společností, které nám přinesly Duke Nukem a Doom. Což je docela slušná inspirace, v dnešní době bohužel nepříliš ceněná. A features, tedy jakési přednosti nebo vlastnosti téhle hry, je to rychlá adrenalinová střílečka, spousta nepřátel s různým chováním, obrovské množství zbraní, od jednoduchých pistolí až po exotické a mystické zbraně. Jsou tu bossové, no výborně, takže to bude takové levelovací, respektive rozdělené na levely. A oldschoolové hledání lékárníček bez regenerace zdraví. No tak to je super, to je zajímavý. To jsme se už s tím setkali ve Wolfensteinu teďka v novém. A dva herní módy, kampaň a survival. No, to zní teda rozhodně zajímavě, co tady máme. Máme tady obtížnosti easy, medium, hard a extreme. Takže dáme normal. Počkej, medium dáme. Si stavě normal. Dáme kampaň. Tak, je rok 2070, už se to načetlo. Je rok 2079 a strašlivá choroba, strašlivá nemoc zautočila na svět, způsobila monstrózní mutace v lidském těle, které se nedají léčit žádným ze známých léků. Bylo to pojmenováno putrefaction a rychlost a vlastně velikost této epidemie je obrovská. No, takže takový klasický začátek textu tady je hodně. Má to teda jakýsi i nějaký příběh, kterému se zatím nebudeme věnovat, asi nemá moc smysl se mu věnovat. Spíš samozřejmě nás zajímá, jak se to hraje, jak to vypadá. Tak předně. Předně já nemůžu vstoupit do options ve hře, což mě trošku vadí teda, jak tak koukám. Můžu jenom return, load a exit to main menu. Já si chci změnit totiž citlivost myši. Protože tohle je teda opravdu na mě až příliš. Já mám dva módy. Pravým tlačítkem, to se mi tady doplňuje ta modrá. To by mě zajímalo, co to je. No, grafika. Je to dělaný, myslím, že v Unity, pokud se nepletu, Daily Courier. Takže grafika jako ucházející, jede to na 60 fps, což vy neuvidíte, protože to nahrávám z nějakého důvodu na 30 fps, takže si ani těch 60 neužijete tady tyhle. Už
to vidím, v těchto hrách jsem se totiž vždycky brutálně vždycky někde zasekl. A bloudil jsem, je tady nějaký jako use tlačítko, jako Ečkem, nebo je to všechno automatický jenom. Jestli jsou tam nějaký tajný levely, protože když se to inspirovalo, jestliže se to inspirovalo Duke Nukem a Doomem, tak tady přece musí být nějaký tajný levely, to mi nepovídej. Jakože se člověk inspiruje takovýma hrama a nepřidá do té svý žádný tajný level. Jo, tajný level, no nějaký tajný místnosti skrytý a takovýhle. No tak zatím tady vůbec nic nebylo, což je trošku zklamání. Oh, počkej. Pak to, že se to drží. Předtím se to nedrželo. Oh, tady byly dveře, aha. Hororové hry nejsou zrovna to pravý a ořechový pro mě. A tady ještě žádná hororová atmosféra teda ani nebyla. Máme se. Máme sekeru. Čím přepínáme? 1, 2. No, nedělá to žádný poškození na stěnách, což je trošku škoda asi. Ale dobrý, že máme melee weapon. Co tady? Tady není. Taková ta hra, ve které prostě musíte projít každý zákoutí, protože se tam může něco skrývat, nějaký balíček, nějaký náboje, něco, cokoliv. A uloženo. To není dobrý znamení. Oh, dá, dá. Zemři. Jo, dobrý, headshoty. A sakra. Co dělá tohle? To je spousta zombíků se sekáčkama a je tady pěkný bordel teda z nich. Zajímavé, nemusíme dobíjet nic. To je naprosto perfektní. To je naprosto super. A jako odměnu dostaneme náboje. To je paráda. Co tady? Tady je naprostá tma. Tam byla naprostá tma. To nevypadalo moc. Dobře, tady. Ta hra přichází o spoustu, zatímco teda tak jako vypozorovávám, přichází o spoustu možností, jak něco udělat, jo? Je tady spousta zajímavých zákoutí, místností, všeho. Ta hra zatím než cokoliv jinýho spíš připomíná Painkillera, než třeba to Duke Nukem, nebo než, jak se to jmenuje, než Duma. Protože, protože tyhle z ty hry neměli takovýhle vlny jako nepřátel zase úplně, jo? Tohle to asi můžu můžu asi odpálit, ne? Uvidíme, počkáme. Jo, můžu. No, efekty nejsou úplně na prvotřídní úrovni. Je to prostě hra, která vypadá, jak kdyby byla hodně, hodně let stará už. Co si budeme povídat. To je samozřejmě fakt. Ovšem je taky fakt, že mám takový pocit, že to vymyslel nebo udělal jeden člověk. Což nehledě na to, jak to vypadá, je docela úctyhodný výkon. Ale skutečně jsou tam věci, které... Jo, tady mohlo být prostě spousta zajímavějších předmětů. No, tady máme lékárničku teda. Náboje. Dobrý, náboje můžeme mít více jak 300, než jsme začínali. Je to prostě jenom čistě na hordy, no, ta hra. Zatím jsme... Au, tady byla někde brokovnice.
Super, máme achievement, kolečka můžeme taky změnit zbraň. Kolik máme nábojů? 44. Teďka vyzkoušíme, se to zase uložilo. Je to prostě na hordy, no. Je to na hordy, to je jedna věc. Na ty vlny těch, ale na to není ani na vlny, že jo. Oh. To bude možná nový nepřítel, protože tenhle smích jsme tady ještě neměli. Je to na vlny, no. Ne, tak takhle, není to na vlny, je to prostě na hordu. Wow. Wow, on taky může střílet. Au. Jo, ježišmarja. A prostě... To není úplně, si myslím, dobře vymyšlený. Jo, že to je na... Že prostě přijdete do místnosti, ono se vám to uloží, což je taky si jako... Sakra, když už se člověk inspiruje starýma střílečkama, tak by měl jaksi vědět, že ne v každé místnosti byl checkpoint. A ne každá místnost znamenala save game, jo. Že kolikrát prostě člověk... A teďka to z nějakého důvodu kleslo na 30 FPS, ta hra. A teď to zase skočilo na 60 FPS. Ale 60? 57? Tady jsou prostě místa z nějakého záhadného důvodu, ve kterých to padá, to FPS. No, prostě ta hra mohla být udělaná ve stylu opravdu těch starých stříleček. Savey jednou, dvakrát za level, třeba, ne v každé místnosti. Nemusí to být na tyhle ty hordy, protože ty starý střílečky taky úplně nebyly na hordy, jasně byly tam levely, který... Co si pamatuju, že jo, že to bylo na... Že jste prostě na vás šla jedna horda za druhou, když jste někam vlezli, ale ty místnosti prostě byly takový rozmanitější. Tady ta hra je zatím prostě chození, místnost, uložení hry, vystřílet hordu zombíků a zase chození, uložení hry, vystřílet místnost zombíků. Nic mezi tím. Jo, proč nemůžu vejít do místnosti a nebo na mě vybavne nějaký zombík. Někde nějaký schovaný zalezlej. To mě trošku vadí. To mě trošku i mrzí pro tu hru, protože jako je to opravdu v tom stylu trošku. A teď jsem se zasekl. Ty vole. Je to v tom stylu těch starých stříleček. Ale... Ale není. Vlastně no. No. A ty král. Dobře. Dost bylo prozkoumávání, protože stejně... Jo, tady prostě se mohl... Měla být možnost, jak se tam dostat a mohl tam být balíček nějaký, něco, že jo. Chybí tady armor, si myslím. Jo, jasně, v každý druhý hře, ale prostě je to věc, která... Parchante. Je to věc, která vám zase přidá nějaký věci na sbírání, jo. Tady se trošku nepovedly textury. Wow. Brokovnici chybí zvuk. Myslím nabíjecí zvuk. Ta brokovnice prostě nemá zvukový efekt, když se nabíjí. Takže nejenom, že to působí debilně, ale prostě nepoznáte, kdy zase můžete vystřelit, jo. Samozřejmě, když to budu furt mačkat jak idiot, tak
to poznám, ale hold, chci se trefit taky pořádně. No. Tohle to bylo docela uspokojivý. Tahle ta řežba. To musím jako uznat a přiznat, že to se mi docela líbilo. Jako to jako jo. To ne, že ne. Zapomínám na, tu, na, to, na ten druhý ten, akorát já vůbec nevím, co to dělá. No. Rifle ammo. Puška, jo. Tady musí být někde puška. Najdeme ještě pušku. A pak asi vše. Pak asi, možná tady v té laborce, si myslím, ne? Ta textura je fakt teda jako... No, to je jedna věc. Druhá věc, já už jsem se v podstatě tady ztratil v tom levelu, jo? Už nevím, už si nepamatuju směr kam. No a nepočkej, není tohle z toho puška? To, co mám tohle? Není to puška? Za náboje. To bude možná ono. Teď už fakt nevím, kam jdu. Tady myslím, že ještě byly dveře, kam jsem nešel, ne? Tudy má. Jsem byl. Tudy má. Tady jsem nebyl. Jo. Ale to prostě... nefunguje. Musíme někam zpátky asi. A mohlo prostě být víc předmětů. Když už teda, jo, mohly být. Třeba vemte si právě Painkillera, který ho mi to připomíná docela. Protože Painkiller byl. Je hra, kde prostě na vás jdou. Je tady ještě jeden. Oh, tady je druhý parfant. To už se to možná otevřelo díky tomu. Painkiller byl prostě hra, ve který na vás taky přijdete někam do místnosti a my jsme úplně na začátku. A jde na vás vlna za vlnou. Jo? Jde na vás vlna za vlnou a vy se je snažíte postřílet. Samozřejmě jakmile je zabijete, tak se vám otevře další část toho levelu a jednak sbíráte všude samý náboje, že jo? To je jasný. Jednak sbíráte nový zbraně a jednak sbíráte, tam jsou mince, jsou tam peníze, jsou tam nějaký, že jo, zlaťáky, no co to je. A pak jsou tam, myslím, že duše jsou tam nějaký, že jo, z těch zabitých potvor, že když nasbíráte dostatek těch duší, tak můžete tam nějaký special mod, díky kterému budete vražit úplně jako nejefektivněji, no. A tady prostě jako není úplně to, co by tady mělo. Chybí tady věci a je to moc jednoduchý. Je to až moc jednoduchý. A to je to škoda. Ale takhle, já vůbec fakt nevím, netuším, nekoukal jsem, nezjišťoval jsem, jestli to je první hra toho člověka, nebo jestli už je zajetý nějaký vývojář. Jo. Jestli to je první hra tohle, pojďme předpokládat. Jestli to je první hra toho člověka, tak jako klobouk dolů, jo? Nebo klobouk dolů, no. Klobouk dolů asi ne, ale tak jako palec nahoru. Jo, dobrý, pohodě, super, líbí se mi. Je to paráda. Jo, ježišmarja. Kdo mi skáčou ze zora. Jako, není to úplně špatný, jo? Ale co si budeme povídat? Ten parchant má... Jo. Co budeme povídat, prostě ta hra není úplně něco, co byste si asi koupili za plnou částku. A opravdu je to takový ten typický příspěvek do toho bundlu. Jo, že prostě to koupíte za ten dolar, $2, nebo nějaký takovýhle částky. Není to asi nic, co byste kupovali za nějaký větší... cítni, parchante, ta citlivost myši mi fakt dělá problém. Není to nic, co byste fakt kupovali za plnou palbu asi. Jo, ale jo. Putrefaction.
Pokud na to narazíte někde v bundlu, tak jako se toho nebojte. Není to úplná ptákovina, je to docela dobrý. Není to nejhorší. Dá se to hrát a ale samozřejmě ty věci se tady opakujou, že jo. Je to furt dokola, ale ta místnost je stejná v podstatě jak tamhle ta místnost. Jo, ty předměty jsou všechny stejný všude. Teď tady přidal tuhle bednu teda. Ale jinak je to v podstatě furt jedno a to samý dokola. Takže Putrefaction je opravdu to, na co to vypadá. Není to žádný zázrak, nic. Nepřekvapilo nás to teda nějak. Ale je to nějaký nový potvorák. Wow. OK. Tak jo. Jo, ježišmarja. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video s Dr. Zeskouší a s Putrefaction. A já se budu zase těšit někdy na příště. Tak čau. Cítni šmejde. We'll be right back.